Zdravím, já jsem Urakár a vítám vás u dalšího dílu ze série Offroad. Čeká nás tady další šampionát z tournament mapy, další čtyři závody, tedy nevím, jestli jsem klikal na ten správný, ano. Já jsem to vyzkoušel, zjistil jsem, že zase paradoxně tady máme o něco slabší soupeře, takže nepojedeme s Rangestormerem, kterého tady máme od minule rozmláceného trošku, ale vrátíme se zase k Explorerovi, protože ten tady bude asi více pasovat k těm soupeřům. Vidíte, tady oni mají taky, myslím, Explorera, mají tam Sport Track, dokonce tady ještě F-150 SVX, takže ten Explorer tady bude akorát. Jsou tady nějaká lepší auta, nějaká horší auta. Vlastně ten Sport Track a Ecuador, co jsou trošku lepší auta. Pak je tu tedy Explorer, stejné auto jako my, a pak jsou tu F-150 a ten SVX, to jsou zase dvě horší auta. Takže myslím si, že Explorer je tady absolutně nejvhodnější auto. No a hned tady od začátku jsem si nahnal zase dobrý náskok a už jim ujíždím. Tady asi nejrychlejší místo ve hře, vidíme, že jsme to vytáhli nějakých téměř 220. Což s tímhle autem není úplně standardní rychlost, tady to auto je rádo, že se vyplazí na 170. O, tady jsem hodně vypadl, i když jsem brzdil, co to dalo, tak jsem to neubrzdil. Možná, jak jsem říkal, že tohle auto nemá moc nevýhody, tak možná, že jedna z nich jsou brzdy. No, teď se úplně nechová, jako tak, jak jsem mu je zvyklý. Možná, že jsem trošičku rozmlsaný z minulého dílu od toho Rangestormera, který přece jenom má o něco elitnější to ovládání. Ale ono si na to tady za chvíli dobře zvyknu. Tak vidíme, že nějakým těm zádu už samozřejmě ujíždíme. A drží se nás Explorera Sport Track. Což asi dává smysl, ještě bych tu čekal toho Ekvátora, ale on popravdě počítač s tím Ekvátorem moc dobře nejezdí, takže asi dává smysl, že jsme mu ujeli. Tak, tady ty dva za námi jedou stejnou cestou, tou asi rychlejší. Všichni ostatní až na jednoho také. No a vypadá to, že stejně jako v předchozích závodech, tak tady ten první závod vždycky z té série je asi takový nejjednodušší. Držím se na prvním místě a nemám vyloženě s tím problém. Potom asi jak budeme postupovat dále k těm dalším závodům, tak budou se postupně stěžovat. Takže opět tady nádherný rozjezd z kopce. Tady už to začnu brzdit trošku dřív, abych se zase nevymlel. Ono sice je fajn jako si až do poslední chvíle zkoušet vytáhnout z toho co nejvíc, ale samozřejmě to jenom, když tak jako testujete tu rychlost. Efektivně se vám to moc nevyplatí, spíš se vám vyplatí to trošku přibrzdit předem a pak zvládnout tu zatáčku vytočit. No ale vidíme, že i když nemám Rangestormera, tak i s tím Explorerem jsem si tady v tom matchmakingu, řekněme, dokázal nahnat solidní náskok. No, něco se teď hodně přiblížilo za mě. Nebo aspoň vůči těm ostatním, nevím, jestli to je ten Sport Track nebo ten druhý Explorer. Asi uvidíme v cíli, protože předpokládám, že ten už asi na druhé pozici zůstane. Teda doufám, že se nepřesune na první, to bych nerad. Ale to snad ne, jako já mám dost velký náskok. Ještě si ho pořád navyšu, takže tady by neměl být problém. Opět teda zmíním trošku, že je tu škoda, že tu není podobně jako to je například v Master Rally časomíra, která vám ukazuje, nebo prostě ukazatel rozdílu času mezi vámi a vaším nejbližším soupeřem, ať už za vámi nebo před vámi, abyste viděli, jestli se od něj postupně oddalujete nebo přibližujete. Jasně, je tady ta minimapa, kde docela dobře můžete sledovat, jak jste od sebe daleko, ale úplně přesně tam nevidíte, jestli vás dojíždí nebo jestli vy mu ujíždíte. Bylo by fajn to vidět na nějaké časomírce, třeba někde vlevo. Když vpravo máme časy kol, tak vlevo mi takhle časy těch rozestupů, ale chápu, že to není asi nic extra důležitého a že vzhledem k tady tomu trošku arkádovitějšímu pojetí, tak to tady není asi potřeba, no. No, proti předchozímu kolu jsem se nahnal ještě o hodně větší náskok. Takže tady absolutně bez konkurence tenhle závod.
Fakt mi připadá jako hodně nevyvážená ta obtížnost těch jednotlivých závodů. Čekal bych teda, že se začíná nějak na té jednoduché obtížnosti, pak se jde přes tu střední a ty poslední šampionáty vždycky děláte na tu těžkou. Ale mně to prostě připadá, že vždycky máte jeden závod, který je brutálně lehoučký, jako třeba tohle, a pak máte další závod, kde prostě se nedostanete na to první místo, ani kdybyste se překrájeli. A nevím, jestli je tam prostě náhodně rozházená ta obtížnost, nebo jak to dělají, ale každopádně funguje to hodně zvláštně. A tak teď máme tady tu mapu, kde jsem vlastně v minulém díle tuším jako jediný závod prohrál s tím Rainstormerem proti tedy druhému Rainstormeru. Je to v opačném směru tedy, což vlastně já si myslím trošku jednodušší tady z té strany. No vidíme, že někteří tamhle už jedou rovnou tou delší cestou a dávají mi tady možnost hned na začátku si udělat náskok. Jediný, kdo tady jede se mnou z těch nebezpečnějších, je tady Ekvátor. A to auto je přesto, že počítačním nejezdí zas tak dobře, tak myslím si, že je o trošku lepší než ten Explorer, popravdě řečeno, nebo je hodně podobný. Rozhodně konkurenceschopné vozítko, má perfektní ovladatelnost, to si ho pamatuji tedy. Já jsem ho už hodně dlouho nehrál. Hrával jsem ho někdy před lety, když jsem hrával tu hru. Ale mám ho zafixované jako hodně slušný stroj. No uvidíme, jak to bude tady s obtížností v tomhle závodě. Zatím jsem sice první, ale nemám tady žádný náskok. Nesmil se mě přes půl mapy, takže uvidíme. Jak když možná už si ho pomalu začínám budovat. Na druhou stranu tady do těch kopců, tak ta rychlejší auta, jakože tam jsou nějaká jiná rychlejší auta z těch našich soupeřů, tak se tady můžou projevit a můžou mě předjet, což se jim teda zatím nepovedlo. Tak, z kopce jsem tady rozjel na 200. Teď to teda ještě ustát. No, nevím no. Zatím mi to tady nepřipadá nějak obtížné. Teď ještě ten soupeř, co byl nejblíž za námi, se rozhodl s tou pomalejší cestou. Čím se tak trošku vyřadil z případné šance na to nás tady někde sesadit z první pozice. A ten zbytek zatím nevypadá příliš při smyslech na to, aby nás byl schopný dojet a předjet. I když tamhle teď nějací se trošku oddělili a snaží se mě stíhat, tak uvidíme. Jak se jim to bude dařit, mají přece jenom ještě dvě kola na to mě tady dohnat a nějakým způsobem sejmout nebo předjet. Takže samozřejmě čas tam ještě mají. No ale mám fakt skutečně pocit z toho auta, že jak jsem tedy říkal dva díly zpátky, že vlastně nemá žádnou nevýhodu, tak možná trošku nevýhoda je ta rychlost, která není špatná, ale není zas tak dobrá. No. Prostě jsou tam rychlejší auta, už ten Ekvátor a ten Sport Track, kteří jsou vlastně jakoby téměř na stejném místě v tom listu aut, jsou v té stejné skupině, kterou já jsem si tam tedy pomyslně vytvořil. Ale prostě těch 170 na rovince není úplně dost, no. Myslím si, že právě tady ta rychlejší auta umí jezdit nějakých 180 třeba, možná víc. Samozřejmě, když bych měl tady toho Rainstormera, tak jezdím přes 200. Ale opravdu předchozímu kolu tady můžete jasně vidět, že ten Sport Track je za námi určitě blíže. Takže za nějaké další kolo na konci už může být před námi. Na druhou stranu, já stejně jako předtím jsem si už zabezpečil dva závody tedy snad teď na prvním místě, takže neměl by být problém celý ten šampionát dohrát do zdárného konce na celkové první pozici. Ale samozřejmě nějaká ta pořadí v těch jednotlivých závodech možná ještě na všech prvních místech nebudou. Mám tady minimální poškození, takže neřeším nějaké opravování. Rozhodně se tím nechci zdržovat a nějak riskovat, že kvůli tomu ten závod třeba prohrajem. Tak, byl za mnou Sport Track, teď vidím, že za mnou něco jiného, možná ten Ekvátor, takže Sport Track se tam asi někde vymázl nebo něco. Což je fajn, protože nám vlastně odpadl náš jednak nejsilnější soupeř a jednak soupeř, který byl nejblíže. No a ten Ekvátor je, že solidní auto, tak si myslím, že nemá na to nás dohnat s tím náskokem, pokud neuděláme chybu. No, teď někdo tady za námi co jede, tak se rozhodl pro tu pomalejší cestu.
No, ten další taky, takže tady mi nádherně ještě nahrávají a snižují si šance na to, že mě dojedou. Mě zvyšují šance na vítězství, což mi rozhodně nevadí. Ono popravdě, pokud tohle dojedu na první pozici, jak je možné, že příští závod, ať už dopadne jakkoliv, tak celkově prostě vyhrajem, což je vždycky fajn s tady tím mentálním klidem do toho posledního závodu. No a teď máme opravdu slušný náskok, myslím si, že máme na toho dalšího za námi větší náskok než minulé kolo na toho Sportreka. Samozřejmě teda nám to usnadnil tím, že tady doháje na tu pomalejší cestu. Což nám tady ti za námi asi neudělají, ale uvidíme. Tak řeka, já se snažím držet tady na té pevnině, protože minimálně věřím tomu, že je to rychlejší, jestli to opravdu je, to je těžko říct. No, jeden z nich se odbočil na tu pomalejší cestu, jeden je za námi tady. Ale cíl už je hodně blízko, náskok je pořád hodně velký. Aha, ne, tak on mě takhle úplně dojel, že na minimapě ani není vidět. Tak tady můžeme vidět tedy toho ekvátora, to jsem si vůbec nevšiml, že se dostal tak blízko za mě. Takže ten tady ještě na konci atakoval na první pozici. Opět vidíte nesmyslné zrychlení soupeře tedy v akci. No ale... tak on to, teprve tohle byl druhý závod, tak já jsem teď byl trošku zmatený, v tom případě jsem plácal trošku nesmysly, za to se omlouvám. Takže v tom případě to ještě nebylo pojištěné, až teď jedeme třetí závod, takže to jsem byl trošku více v klidu, než jsem možná měl být. Asi bych byl trošku nervóznější, kdybych věděl, že je to teprve druhý závod, ale nevadí. Teď máme tedy třetí závod a vracíme se tady zpátky do těch písečných map zase. Takže určitě v tom turnamentu na rozdíl té kariéry, kde to tak jako postupně přicházelo z těch písečných až po ty sněžné, tak tady je to prostě co závod, to úplně jiné prostředí. Prostě jak to tam nějak na náhodu naházeli. Teď tady před náma tady obě auta trošičku lepší než my. Tak ekvátor mě tady neúplně příjemně vykosil. Co se dá dělat? No, naštěstí to nevadilo a stejně jsem sem dojel na první pozici do té zatáčky. A tady v té mapě je docela fajn, že jak jsou tu relativně úzké a prudké zatáčky, tak on se před vás těžko někdo dostane. A když už jede, tak se prostě ho nějak chytnete nebo ho trošku zkosíte. I když, jak už jsem říkal, v téhle hře to košení úplně nefunguje, ty auta strašně pevně drží na místě. Rozhodně to jde hůře než ve Ford Racing 2 nebo 3, kde jste mohli vidět, že dost často jsem někoho vymáznul. Tak tady si nespomínám, že by se mi reálně podařilo někoho nějak sejmout. I když jsem se o někoho opřel, tak mu to téměř nic neudělalo. Teď jsem si teda vzal ten kufřík, možná trošku chyba, ten koneční si to chtěl nechat nakonec a vzít si na začátku ten jakoby druhý, ale to je jedno. Hlavně, že mám nějaký kufr a jsem opravený. Zároveň teda už si naháním náskok, takže možná, že tohle bude zase jedna z těch jednodušších map. Jestli jsou tedy obtížnosti skutečně podle map, tak by ta pouštní měla být vždycky nejjednodušší. Nejtěžší tě tedy potom ty sněžné, ale já si fakt myslím, že ta náhodnost obtížnosti je tady čistě tedy opravdu náhodná. A že prostě nějaké závody jsou bez důvodu těžší, nějaké jsou bez důvodu lehčí. A vlastně nikdy nevíte pořádně, co vás čeká, takže v tom je to zase trošku zajímavé. Ale rozhodně to tady není ve výsledku nějaký problém vždycky vyhrát ten daný šampionát za ty čtyři závody, prostě udržet si první pozici celkově. Tak vždycky nějak datelné. No, můžeme na minimapě vidět, že se zase jeden nebo dva z nich trošku odpojí od skupiny. A možná na nás začínají se trošku dotahovat. Jinak vpravo můžete vidět časy, tady to kolo jsem zajel o 5 sekund rychleji než to první, takže rozhodně to není tím, že já bych se zpomaloval, pokud mě začínají dojíždět, ale pouze tím, že jim by to najednou přidalo zase speed. Je dost možné, že ta hra, když takhle vyhodnotí, že hráč má velký náskok a že to pro ně moc jednoduché, tak tam několika těm soupeřům prostě zvýší speed, někde posune ten bar, aby jezdili rychleji, aby tomu hráči trošičku udělali peklo a
donutili ho se nějak snažit a dali mu nějakou výzvu. Dodali mu pocit, že tam nejezdí sám se sebou. Protože přesně ten tady trošku mám, koukněte se na tu minimapu. Já jsem se tam teď chvíli nekoukal, nevím jestli oni se vysekali, ale... tenhle náskok je opravdu směšný v porovnání třeba s tím posledním závodem, kde ten ekvátor je úplně těsně za mnou. Takže tady už je to skutečně jenom o tom dojet do toho cíle a mrknout se na příští závod, v jakém to vlastně bude prostředí a jak tam budou silní soupeři. Jestli se nám to podaří vyhrát nějak jednodušeji, nebo jestli to bude zase jeden z těch těžších. Tenhle závod jeden z těch těžších rozhodně nebyl. Takže první místo, pak nějak seřazení soupeři. No a může podle očekávání vidět, že F-150 SVX Concept, kteří tady jako nemají absolutně co dělat v téhle konkurenci, jak jsou samozřejmě poslední. Pak jsou tam nějaký ostatní. No a nás teď čeká teda sněžná mapa, jak jsem tak trošku předpovídal. Máme náskok 10 bodů, což znamená, že pokud se umístíme kdekoliv lépe než na posledním místě, tak bychom měli mít vítězství jasné. Ať už soupeři dojedou v jakýchkoliv pozicích. Jinak pokud by ten, co je za námi druhý, což je tady ten Sport Track, tak pokud on nedojede na prvním místě, tak my můžeme dojet sklidně poslední a stejně vyhrajeme. Takže tohle je úplně ideální pozice, ze které se pouštíme do tohohle závodu, takže nemusím být nějak vystresovaný, když mě někdo předjede, tak OK, no, tak nebudu první, ale nevadí. Na tom sněhu teda můžu už trošičku říct něco jiného k tomu ovládání. Tady už teda to není zas tak dobrá ovladatelnost u toho Explorera, jak by se mi líbilo. To zatáčení už je tady opravdu takové pocitově línější na tom sněhu. Což samozřejmě vás docela zpomaluje, a kvůli tomu, že to auto nemá zas takovou rychlost ani akceleraci. Tak pak můžete takhle prohrát nějaký souboj, tady například s tím Sport Trackem, kterého bychom potřebovali, aby ten zrovna se moc neumístil. Tak já to tady zkusím zkosit. No jak vidíte, že trošku kosit jde, jak jsem minule říkal, že to příliš nejde, tak maličko to jde. Samozřejmě oproti těm předchozím hrám je tady nevýhoda toho, že vy se u toho poškozujete. Kde právě ve Ford Racing 2 a 3 jste za to žádnou penalizaci neměli, takže tam jste si mohli ťukat do soupeřů, jak jen vám jako bylo libo. Tady je to trošičku o něčem jiném. Tak já to zkusím, jo, teď jsem to říznul moc. Jo, tady až je ten průjezd dovnitř, no tak teď už to tam řezat nebudu. Bych se akorát rozmázl. Ale je to rychlejší, když se držíte na té pravé straně. Ovšem, mně se podařilo nahnat si náskok. Mimo jiné i díky tomu, jak jsem tam projížděl skrz tu jeskyňku. Jak už jsem několikrát říkal, soupeři to často nedělají a vy si tím můžete nahnat nádherný náskok. No tohle je jedna z těch jednodušších map rozhodně. A i když tady ztrácím třeba v těch zatáčkách a tím bržděním více času než ostatní, tak nemám problém si tady zatím držet žádnou dobrou pozici. No teď se mi to povedlo tady vyjet výrazně lépe než v prvním kole, kde jsem se tam úplně zastavil. Sport Track mi frknul, tak teď jsem tam projel já velmi pěkně. Tady už to bude asi trošku slabotka, jo. Tady jak to skáče, tak tady jsem neměl moc jak to ubrzdit a vytočit, ale nevadí. No a klasicky teda už teď mám náskok a jdu zase do té jeskyňky, která je tady rychlejší. A po případě, jestli oni pojedou venkem, tak si naženu ještě větší náskok a tohle by neměl být problém, takže... Jo, jeden jede vnitřkem, druhý jede vnitřkem. OK, tak tady si nenaženeme zas takový náskok. Ale celkově bych řekl, že... tady to je zatím asi nejjednodušší z celého toho turnamentu, tady vyloženě nebyl žádný problém. I když teď můžeme vidět, že ta nejbližší žlutá tečka, ten soupeř, nevím kdo to je, tak nás začal trošku dojíždět. U těch ostatních se hodně oddělil a asi se podle mě i k nám začal přibližovat.
Ovšem, nemyslím si, že to stihne, než tady dojedem do cíle, přece jenom. Ta trať není zas tak dlouhá a já předpokládám, že tady neudělám tolik chyb, abych mu dal prostor toho využít a nějak mě dojet, takže asi v pohodě. Tady ten úsek se mi tedy minulé kolo povedl zajet dobře, teď asi už to tak dobře nepůjde. O, nebylo to tak pěkné jak minulé, ale lépe než tam prvním kole. I za cenu toho, že jsem se tam trošku křísnul, ale to nevadí, tady máme kufřík, takže vyzvedneme si opravu. A teď už jenom ideálně se nevymáznout, může trošku pomalej, náskok mám. Tak ať to auto není zbytečně poškozené, když to vyloženě nepotřebuju. Takže klasický vnitřek. No na té minimapě teď jsou úplně extrémní rozdíly, jsou fakt roztahané ty auta až na ty dvě, které jsou u sebe. Je to zajímavé, čekal bych, že ty dvě budou vzadu, ta F150 a SVX, očividně někdo se tam drží u nich. Což je trošičku smutné vzhledem k tomu, o kolik mají lepší auta. No, teď se mi to podařilo teda vytočit už tou rychlejší jízdou. A šup do cíle. Takže myslím, že všechny závody na první pozici. Druhý tedy Sport Track, pak Explorer, Equator, F150 a poslední SVX Concept. Další 20 000. No a nás tady už čekají poslední dva turnamenty. Přičemž teda příště nás asi bude čekat tenhle a pak ten vpravo nahoře. Takže to bude pro tento díl všechno. Já budu moc rád, pokud příště dorazíte na další díl. Zároveň budu moc rád, pokud mi tady zanecháte nějaký ten like, komentář nebo popřípadě odběr.